Ahoj, já jsem Aki a vítám se dalších simíků. Dneska je to po delší době, jsou ty simíci, já vím, ale hrála jsem je sem tam jakoby sama a vlastně jsem spíš přemýšlela furt, co bych chtěla točit nebo co bychom dělali v dalším díle. A samozřejmě jedna slečna mi tam poradila, že jsme mohli jít na nějaký výlet, což je pravda. Já jsem si takhle na začátek už upravila to, že máme už kratší roční období, protože předtím jsem to furt měla daný na dlouhý. A co si budeme, už se mi tady moc nelíbí ta zima a chtěla bych dělat i něco jinýho, být venku a tak. Takže už máme, nebo dneska by nám měla končit zima. Dneska. A chtěli bychom se asi někam podívat. Budeme celá rodina i s kočkou, ale to mě tím pádem připomíná... Ne, bez kočky. Kvůli tomu, že vlastně já bych se musela vzít sebou misku, což nemám ráda, protože vždycky na to zapomenu, pak takový to... Co na tomu zvířeti najíst, takže kočku necháme doma. Já si myslím, že si to náš Vern dost užívá doma, že je to rozmazlená číča. Já většinou vždycky jezdím vlastně sem jakoby do lesa nebo něco takového. Nahoře určitě nepojedeme, protože tam jsme byli, nebo tam jsme teďka máme zimu. Máme tady dokonce i to, že tam můžeme mít tuhle tu jako farmářskou, ten farmářský dodatek, což jako... Nezní špatně, ale nevím, co bych tam dělala. A nebo můžeme jít na romantická místa. To asi myslím, že pro rodinu zrovna jako není. Po případě sem, jako sem moc nechodím, což je pravda, takže možná to asi vezmu sem. A kam jsme se jeli ubytovat? Asi půjdeme sem do týhletý, tam je 2x2. A spíš to tam počet dní pronajmáme víkend, necháme to na 3 dny, po případě odjedeme dřív. A co tak jako takhle na začátek, tak rok si začala nosit tenhle ten medvědí převlek a táta si ho vzal taky, já jsem mu to teda dala, aby si ho vzal taky, což jako celkem se mi líbilo, protože já jsem to ještě asi myslím, že v simíkách tohle to neměla. Jakože tenhle ten medvědí kostým, což jako mi přijde jako... hustý, že i ten rodič si ho vezme, aby byl jako, ne že vzorem, ale aby nebylo to dítě jakoby úplně jako samostatný, nebo chápeme se jako, že mu jako pomůže, což je strašně hezký. Co jsem zatím dělala s naší starší dcerou, tak jsem ji teda začala učit teda malováním, zpívání, hraní na kytaru, a obecně jakože teda do toho stylu, ne že vědy, ale do toho jakoby kreativního stylu, já teďka nevím to slovo přesně, ale chápáme se prostě to druhý. Bylo tam dost práv jakoby na to, že chcete to nebo to, což jako asi jsem vybrala to, že teda teďka s touhletou nebudeme dělat vědu. Je pravda, že já většinou dělám vědu, takže teďka jsem vybrala, že ne, že budeme se věnovat teda tomu druhému, což jsem ráda. A zároveň s ní asi budu teďka prozkoumávat i tady ty věci, protože co si budem, zatím je to jakoby náš střed vesmíru, když to tak řeknu, Cassandra kvůli tomu, že je starší, tak zatím s ní máme jako větší plány. S Roxy budeme dělat zase věci, až bude ona větší nebo starší a zatím budeme prozkoumávat vlastně tady věci s touhletou starší. Já teda přemýšlím, že bych určitě jela sem se podívat, i když já vlastně prosekat se s tou mačetou, měla se s tou holýma rukama, určitě mačetou, chudák ty ruce. Rodiče ať si dělají, co chtějí, jsou tady nadovolený, takže můžou klidně spát, můžou klidně být ve vodě. Malá Roxy asi taky a my budeme prozkoumávat tady různý, nevím co. Zatím mi to moc nejde. A zvládla to. A šla teda nahoru to prozkoumat. Očividně se tam nějakou dobu asi zdrží. A budeme tady muset dávat, co chceme, co nechceme. Jdeme si to přečíst. A našli jsme teda vejce květinou. Postrčit vejce květinou. Já bych dala určitě prozkoumat, protože co si budem... řekla, že každý zvláštní vejce byste prozkoumali i vy. Dobře, tak očividně je to nějaký drak, který chrlí oheň a mě to teda pěkně spucoval. Jo, taková božehla Cassandra, ale sluší to. Projít skrz, samozřejmě my si tam vydáme znova. Jo, ha, my jsme byli na té druhé straně, sakra. My jsme tam byli a já jsem prošla dál. Jdeme to tady prozkoumat. Dokonce tady máme hruškovec přelahodný. To myslím, že není normálně v klasickém světě, že tam je normálně klasická jako hruška. O, prosíka cestu mačetu, tady máme další věc, vidíte. Já jsem tady fakt v životě nebyla, nevím, nejsem zrovna ten typ, který by jezdil na dovolený. Takže, jako v simíkách, chápeme se. Ale jdem to prozkoumat dál, tady budeme vykopávat něco. Třeba mě mrzí, že když už tady byla teda nějaká příšera, jako viděna, tak proč tady fakt jako není, což je jako škoda. Ale vlastně, když se takhle jsme, tak i ta archeologie trošku jde k tomu jejímu stylu, co chceme asi pravděpodobně. Říká se mi dost ceká webka, takže nevím, jestli tam vůbec bude.
Takže sorry, když ne. Tady můžeme dál kutat, tady můžeme jít dál, jakoby dál. Jasný, křoví, no tak to určitě. A můžeme tady zase prosekat cestu mačetou. Upřímně, já si fakt nepamatuju, jestli jsme tady spolu někdy byli nebo ne. Ale to si myslím, že vůbec nevadím. A máme tady teda další masožravé popínavky. Chytit simíka a utíkat. Ježišmarja, jsme tam někoho potkali, sakra, to si fakt musím přečíst. Chytit simíka a utíkat. Odvést pozornost nebo zmást rostlinu repelentem na pavouky. No, myslím si, že zrovna ten repelent na pavouky nic moc jako nepůsobí, jako i normálně. Tak samozřejmě já asi zkusíme chytit simíka a budeme utíkat. Zda se nám to povede, se dozvíme teďka. Povedlo se nám teda utíct od masožravky, zachránili jsme ho, ale teďka trošku třeba nechápu, sakra, tak kde ten cimík je, když jste ho zachránili, jo, tak víte, že tady jako trošku něco chybí, jako si je udělal prostě puf, jo, udělal, ale zvládli jsme to, co kam můžeme jít teď král, tady si můžeme očividně podívat a sebrat tady, že má strom emocí, sebrat, sklidit vše, sklidíme to. Vidíte, vypadá to jako klasický banánovník, ale sklidili jsme nějaký strom emocí, tím pádem teoreticky typuju, že si to určitě rozhodně zasadíme. Jasný, to jsou tyhle ty bobule všechny. Vidíte, já jsem se vždycky říkala, co to je, nebo jakože, ne, že co to je, ale kde to vždycky najdu takovýhle strom, že si to můžete koupit ty klasika přes počítač, když objednáváte nějaký jídlo, anebo v různých, ježišmarja, jak se to jmenuje, jako na trhách, jo. A my tady máme tři cesty, koukám, a tady čtvrtá, sem teda nemůžem, tady můžem, že bychom se šli podívat sem, vezmem určitě všechny věci, nebo všechny ty brány, tak určitě rozhodně projdeme, protože mě zajímá, co tam zase najdeme, že jo. A opět vejce. Pokus se odehnat tak a starostlivě sledovat vejce. Hladově starostlivě sledovat vejce, pokud se odehnat. Zkusíme odehnat ptáka. Oh, jdeme do chrámu, ne, jdeme tam sami. Malý stvoření z vejce test teda odplazilo nebo odešlo někam do té džungle. Zda tam přežije, to už bohužel asi nezjistíme. Ale jdeme do chrámu, tam jsem asi fakt v životě nebyla. Jo, tak možná jednou. Nebo taky ne. Tady máme znova tuhletu. Ježiš, to je tady všude. Sklidíme to taky. Máme všechno. Jinak už nejsem od bahna, což je divný. Asi tou cestou tak se prostě umila od listí, já nevím. A rozhodně tady budu všechno kutat, co najdeme. A rozhodně se půjdeme podívat i dovnitř. Sice nevím teda jak, ale to zjistíme. To bychom mohli... Dá se to tady? Jo, dá se to tady. Tak tam vlezeme. Vidíte to? Je, tady jsou taky nějaký rostliny. Brambora, sakra, proč tady... Co to je? Zkusit projít, no to určitě to neprojdeš ani ty, kdybys chtěla. Sklidíme tady všechno, co můžem. Ale o, aktivovat, stavět symboly hrotů, šípů, sestavit symboly stromů, sestavit symbol slunce, sestavit symboly listů. Tak, opravdu jsem tady nebyla. Jdeme se podívat, jestli tady není něco vejš. Rozhodně tady budeme ještě kutat. Tady by mělo být rozhodně něco někde... na napsanýho na něco, protože by nám to mělo jakože dát více znamení. Co byste tam dali? Strom? To zní divně. Zkusíme všechno. Symbol hrotu šípu, teda pokud ona to stihne, protože jí to strašně dlouho trvá, že jo. Při výkupě našla neprověřenou lebku. Smrsákou lebku. Ježišmarja, už mi volá moje máma. Teda její máma. To je dobrý. Je to zvěře, to je strašně dobrý. Dorazím zítra, tak přijď na návštěvu klidně, hned teď. Nemůžu, ale pěkně jsme si popovídat. Dorazím zítra, když já nevím, já jsem tam s nima přijela. A vlastně jsme spolu na tý dovolení, tak co čeká? No dobrý, divný, dobrá snad tě, ale ještě někdy uvidíme. Řekla bych, že naše makanda je závislá na svý dceři, protože je tohle pak divný. Když tomu bydlíme jako spolu, že jako není to, že jsme bydleli už někde jinde. Červený, to je asi špatná kombinace, ano, takže budeme zkoušet prostě všechny kombinace, budeme zkoušet. Jo? Ne? Počkat. Dokázali jsme to, tím pádem, dobrý, jdem to prozkoumat. Jdeme dolů, kdybyste slyšeli chrápání, je to mě. Máme tady další aktivace, ok, teďka tady je... tak to by nás totálně zabilo, ty vogo. Rozhodně to tady vykopeme, vykutáme, co budeme moc a zároveň teda pak tady něco zase pomačkáme, nějakou tutu, aby jsme to zvládli. Očividně jsem něco chytla, protože mám zelený kruhy na sobě, sakra, měli bychom si vzít nějaký léky pak, ale bohužel teďka žádný nemám, stane se.
Když jsme nahoře dávali, teda jsme aktivovali symboly listů, symboly slunce, když tady jako vypadá to jako elektřina, vypadá jak portál, jo, nevím, ale zkusíme se všechno a buď to vyjde nebo ne. O, povídat se s Mikou Kůstka, sakra, tady nějaký člověk, teda ona vypadá jako lepka, chápeme se. Ne, co jsem se zase našla tady. Dobrý, už si se mnou nechce povídat. Ona je někde tady nahoře, že se se mnou chtěla povídat. To je divný, ne? Při mě teďka mám trošku nahnáno trochu. Dobrý, no, tak třeba ji najdeme to. Tak tohle se očividně nepovedlo. Aktivita kostní mouška. Fuj, si mi zaplatila za to, že aktivovala ochranu chrámu. Jejda. Duchové tady na mě začínají útočit, nebo prostě něco, co je v tom chrámu. Vám, že můj simík teda neumře. Dobré, tak to taky nebylo dobrý. Hoří, velmi neho... Kámo, to je uhasit, nejít k ubytování, uhas se, kámo, neumři mi plus. Tak to je mrtě hustý, hrotu, tyjaci, já se bojím těch hrotů šípů, že mě to... Co když to budou symboly listu? Tak hrotu šípu. Ty vogo, jestli mě to zabije, tady mě líd se mnou někdo, a ne, že tady jsem sama. A to vypadá nadějně, hroty šípu vypadají nadějně. Vypadá to, že jo, že to zvládla? Jo! Tady nějaká divná... Ujky! Co tady máme? Aktivovat? Zatáhnout za zbraň levého válečníka, zatáhnout z pravého válečníka, zatáhnout za zbraň prostředního válečníka. Jak? Proč? A tady máme co? Aktivovat. Stáhnout do otvoru symbolu hrotů šípku, no to určitě, do otvoru symbolu listu. Já už nevím, co bylo nahoře, co jsme dávali nahoře, sakra. Tady byl šíp a nahoře, nevím, jestli to byly ty listy. Tak tady dáme symbol stromu. Dáme symbol stromu. Že je to tady takový zelený všechno, jo, tak by, jako teoreticky by to mohlo být ono. A tady jako, tady by se mělo taky něco stát. Ne, to bylo špatný. Ježišmarja, šípy po mně šly. To bylo oprsa. Sakra, ona si jde s někým popovídat. S kým si jdeš popovídat? Já ji chci vidět. Amo, ona tady fakt jde. Ježišmarja. Strážce chrámu, doufám, že mě nebude chtít jako zabít. Povídat si, dáme si úctivé představení, aby jsme s ním byli jako kámojdy. A vlastně by nám mohla říct, co by jsme tam mohli dát. Vůbec nevím, jak se s ním mám povídat, protože to je po mně jako... novinka? Sakra, o čem si sakra máte povídat? S kostrou. Já nevím, jako zatím se tady nic nehejbe a všechno nemá ráda, jo? Takže to je takový blbý. Zatím to asi necháme být a jdeme tady prostě zkusit zase aktivovat něco, jo? Symbol listů, tak dáme symbol listů, já nevím. Prostě něco zkusíme a buď nás ta kostra pokárá, nebo ne. Zase to nevyšlo, okej. Okay. Nevydařilo se, dobře, no tak symbol slunce. Já zase nechci ale spálit se. To bylo správně. No ale teďka mě zajímá... Jako co ještě uděláte tady, jo? Já! Už nemůžu, jo? Dobře, ani dodělat nebudu, protože bych se bála, že bych cípla. Co máme dál tady? Aktivovat. Dobře, tak takže tady máme zase nějaký 4 misky, jo? Ježíš, ona si zase se mnou chtěla jít popovídat. Ty voga, se bojím, že mě normálně zapíchne za mnou. Tak zkusíme ještě tohle. To mě zajímá, jako co to je obětovat symbolu hrotu šípu. Obětovat symbolu listu, obětovat symbol slunce, obětovat symbol stromu. Všude už jsme všechno měli krom toho stromu, pokud se nemýlím, ne? Nebo já už si to fakt nepamatuju, já mám strašně blbou paměť. To bylo špatný. Dobře, tak je to ta poslední věc. Já mám prostě na to smůlu. Ono se mi to otevřelo, takže vlastně jsem mohla aktivovat úplně čímkoliv, jestli to chápu dobře. Asi pravděpodobně jo. Dobrý, no a co máme tady? Jo, kostlice, já se bojím, že po mně půjde, nebo prostě něco takového. Mám truhlu s pokladem a teď truhlu s pokladem. Já půjdu radši do té škaredější než do té hezký. Třeba budu moc otevřít obě dvě, jo, ale radši půjdu do téhletý, kterou jsme už jednou otevírali. A nebudu to jako pokoušet, dalo by se říct. Dokončení průzkumu chrámu. My jsme to zvládli a co jsme to sakra získali? Pruhovaná křišťálová zlatá žába. Ok, to si někam vystavíme. My jsme to teda tady všechno prošli a tím pádem jako měli bychom tady mít furtu. Tu typku, co s náma chtěla mluvit, jako ten, ta kostlivčí dívka, žena, nevím co. A stromy nechci. Vůbec nevím, kde je. Ani ve friend listu ji nemáme. OK, dobře, co máme dělat teď? Teďka jsme to prostě jako zvládli, tak se můžeme vrátit. A jsou tam další ty věci, že jo? Musíme ještě, sakra, ale teďka kde je ta brána? Kudy jsme to přišli? Tady jsme přišli.
Než jsem to našla. Páně si začala dělat úkol, o můj bože, vrát se zpátky a jdeme do dalších dveří. Teda brány. Ok, jsme teda někde u takového divného bazénu. Je to lásky strom. Co tady můžeme, se kutat, tak si klidně kutej, to mi asi v celku jedno. A tady jsme se dostali dál. Já tady očividně nic nemůžu, pokud se samozřejmě můžu jako vykoupat, jo, ale to mi v celku k prdu, nebo jako nepotřebuju. Máme tady další. Je, tady to musím už udělat holýma rukama, my už nemáme mačetu. My nemáme mačetu. To jsme v řeti, Co máme tady? Zase ty, to už nebudeme sbírat, to už máme. Sakra, my jsme ale otraveni. No nic, tak to se asi vracíme domů, protože byla bych nejrada, kdyby mi fakt ta Kassandra umřela. Takže Kassandro, vracíš se zpět domů. Tak, jsme teda u mámy, která prostě nás chtěla vidět, nevím kde je. Jo, u bazénu, všichni jsou u bazénu. Jdeme si pokecat s mámou, vezme si jakoby, jak to říct, představili, že jsme zpátky doma. Jo, makaná nějaká vymakaná. Jajda. A já se půjdu asi, nevím, vykoupat. Nejlépe bych si chtěla teda pořídit léky, ale to bohužel očividně tady není počítač, takže to asi neudělám. Jdeme k místním zjistit, co potřebujeme za protilék, protože jinak si archeologický muzeum nebo do toho, jakože do baru asi ne, takže jdeme asi do archeologického muzea. Jestli tam mi něco pomůžou, to fakt nevím, ale byla bych nerada, kdyby se s ní něco stalo. Koupit protijed. Prostě sedla jsem si k jeho počítači a koupím protijed. To bude nejjednodušší, než že bych to od někoho zjistila, co pomáhá na moji otravu. Vypít protijed, doufám, že zabere. A očividně jsem si ho vzala a to je všechno. Jo, už nejsem zelená. Super, ty bogo, fakt jsem se trošku bála. Vidím to tak, že bychom udělali tuhletu dovolenou na dva párty, protože co si vrém viděli jste sami, že tam toho ještě mám hodně co prozkoumávat, jakože fakt hodně. A nejradši bych tady jako si koupila někde v nějakým, u nějakého stánku nebo něco takového, sklidit avokádo, u nějakého stánku mačetu, protože já potřebuju mačetu. To si koupím pak u počítače, ale rozhodně to nechci vzdát a chci to prozkoumat celý, ale myslím si, že by to bylo příliš jako strašně nadlouho, takže se omlouvám takhle předem, že to ukončuju, ale zaprvé musím si něco nechat na potom a myslím si, že tam toho ještě bude dost, co ještě budeme jakoby prozkoumávat a navíc potřebuju se fakt vybavit. Proti jedem, kdyby náhodou mačetou více mačet a ostatníma věcma. A koukám, že my máme dvě žáby. Zlatá a křišťálová. Cool, třeba příště najdeme i další, takže tak. Já doufám, že se vám to líbilo. Příště budeme pokračovat v prozkoumávání téhletý džungle, nebo co to je. A mějte se krásně a čus.